Dámy a pánové, přeji vám krásný den, jsem Petr Bohuš a Modrý Jelen. Korporátní média, média vládnoucích kruhů státní elity, zkrátka média, která často stojí na straně vlády a vlivových skupin, aby prezentovala jejich kroky či stanoviska, na nás občany vyrokovala s těžkotonážní plošnou agendou o dezinformátorech. Chtějí nás frontálním útokem přesvědčit a asi i vystrašit. Že když nebudeme poslouchat jenom je, ale budeme poslouchat i jiné lidi, údajné dezinformátory, tak bychom mohli být nešťastní, mít rozvrácenou rodinu, nebo bychom mohli třeba i umřít. I takové příběhy z doby covidové nám předkládají. Kdybychom však začali zkoumat, jak novináři přišli na to, že někdo umřel, protože si například nedal roušku nebo vakcínu, možná bychom zjistili, že se nevždy opírají, o doložitelná fakta, ale že svá tvrzení mají často postavená na dojmech. Já si myslím. Tak to chtějí vidět svět, přičemž nejsou schopni rozlišit, že realita může být zcela jiná. Ivana Svobodová, novinářka týdeníku Respekt. Červnu přinese aktuálně CZ velký projekt o dezinformacích. Jak se mění dezinformační scéna? Co ji živí a jaký má dopad na konkrétní příběhy, na konkrétní lidi? Zeptáme se novinářky, která pokrývala demonstrace, kde mnohdy i z pódia zaznívají dezinformace. Vítej ve spotlightu, Ivano. Ahoj, dobrý den. Ničí dezinformace životy? <laughs> Naprosto nepochybně. Zblízka viděno. Životy nám ničí především propaganda, cenzura a novinářský aktivismus, na místo hledání pravdy. Korporátní média, která s největší pravděpodobností nevědí, co jsou dezinformace, zavalela do útoku proti dezinformacím. Nám občanům chtějí říct, my jsme ti dobří a pravdiví, nám musíte věřit. Vy, kteří máte spoustu otázek, vy jste dezinformátoři, protože vy se moc ptáte, pochybujete, Nahlížíte na události ze všech možných úhlů pohledu. Nechcete vidět věci a události černobíle. Do naší práce nám vrtáte a vnášíte chaos do společnosti. Kdo však vnáší chaos do společnosti? Ten, kdo se ptá a pochybuje, a to i za cenu omylu, nebo ten, komu je všechno hned jasné, s každými okamžitě vyřízen a druhé názory onálepkuje a odsoudí. Myslím, že dezinformace ničí i životy lidí, kteří o tom nevědí, kteří vlastně jim podléhají. Protože možná nemusí mít pocit, že mají zničený život, a ho třeba nemají zničený, nechci přehánět. Ti lidé, kteří vlastně věří těm falešným zprávám, jsou zkrátka jenom nástrojem. Jsou, oni se domnívají, jsou samostatně uvažující lidé, kteří odhalili, jak funguje svět. Ale viděno v celku a v tom, komu to slouží. I tihle lidé mají ten život pošramocený tím, protože jsou prostě figurky, se kterými někdo manipuluje. Paní novinářka má pravdu v tom, že lidé ve velkém začínají odhalovat, jak funguje svět. Učí se poznávat falešné zprávy a začínají se bránit tomu, aby byli figurkami s nimiž někdo manipuluje. Viděli jste na druhé straně že sama paní Svobodová nemá jasno, když říká, že lidé mají zničený život s dezinformací a v zápětí dodává: Možná ho ani zničený nemají. Co je pravda a co dezinformace? Mají zničený život nebo nemají? Vypadá to, jako by novináři korporátních médií mluvili a psali sami o sobě, když se vyjadřují o dezinformátorech, píší o klamavých zprávách, účelových lžích a manipulaci. Jakoby sami produkovali dezinformace, když píší o tom, že zhruba třetina Čechů alespoň některým dezinformacím věří a asi desetina jim zcela podléhá. Jak na tyto počty a závěry přišly? Vždyť z nejvyšší pravděpodobností sami nemohou vědět, co je a co není dezinformace. Jak to mohli spočítat? Věrohodné statistiky dezinformací by mohly vyrábět přece jen v případě, kdyby proskoumali a věděli, co je a co není dezinformace. Tyhle snahy prostě slouží jako vlastně tomu ruskému narrativu. Všechny ty lži nebo manipulace jsou namířeny proti západu, Americe, NATO, naopak oslavují prostě ruské vidění světa nebo Putinovo, mnohdy Čínu. Neexistuje tady žádná dezinformační scéna, která by byla namířena proti Východu, špatně řečeno proti Rusku, ale úplně všechno je namířeno proti Západu, Americe, Evropské unii, nějakým rozvinutějším prvkům demokracie, řekněme, nebo nějakým novým věcem, které demokracie nebo vývoj světa přináší. Kdybychom měli použít vidění světa podle paní novinářky, museli bychom říct, že je dezinformátorka. Když z jejich úst slyšíme, že snaha odkrývat pravdu je ruským narrativem. Kritika Ameriky a Západu jsou dezinformace? Kritizovat naši společnost je automaticky ruské vidění světa. A na druhé straně jsme si jistí tím, že u nás není dezinformační scéna, která by byla namířena proti Rusku. Opravdu? Co o dezinformacích mohou vědět korporátní novináři? Už proskoumali, jestli tečka je tečkou, zabývají se vedlejšími účinky vakcín, historickými i aktuálními souvislostmi konfliktu na Ukrajině. Zkoumají ze všech stran hospodaření vlády, příčiny inflace, drahých energií. Snaží se vidět veškeré události pohledem všech zainteresovaných v rámci všech událostí, v souvislostech, anebo víceméně papouškují narrativy vlády a na ně napojených odborníků, neziskových organizací a dokonce i jednotlivců, kteří ve skutečnosti ani pořádně nevědí, o čem mluví. A někdy mají i potíže se spořádaným životem. Ale to znevěrohodňování těch novinářů roste a myslím, že teď už jsme se prostě posunuli. Už ano, Česká televize stále vede v tom, v tom, v tom, pocitu lidí, kteří podlehli těmhle dezinformacím, že je největší lhářka na světě, která si bere nějaké tajné peníze od nějakých tajných lidí, aby nás balamutila. Ale už to přeskočilo i jako na další média a to v silné míře. Korporátní novináři se diví, ale jejich znevěrohodňování roste oprávněně. Novináři, kteří se vyhýbají jako čert kříži odborníkům s jinými názory ve zdravotnictví, ekonomice, armádě, politice, Ti nás mají poučovat, jaký je svět. Proč nekonfrontují rozdílné názory? Proč cokoliv, co nezapadá do konceptu jejich vidění světa, na místo zkoumání zostuzují? Jak chtějí, abychom porozuměli světu, když oni sami mu rozumět nechtějí? Když se nesnaží odkrývat veškeré souvislosti? Novinářka Ivana Svobodová týdeníku Respekt si však myslí něco jiného. Domnívá se, že sama je způsobilá, vybírat lidem vhodné informace a je zaskočena tím, že kritický pohled na svět už nemají jen lidé chudí, ale i lidé bohatí. Především však lidé informovaní. Před jsem si myslela, že se musíme více starat, protože samozřejmě, že to ty dezinformace chtěla jsem říct mají, ale už se nejsem úplně jistá. Minimálně měli větší dopad na lidi, kteří jsou z nějakých, jako řekněme, regionů, kde se jim třeba nežije, nežije tak dobře, jako v jiných regionech, nebo aspoň mají ten pocit, že se jim nebo nemají tolik možností, nebo nemají takový sociální zázemí a, a tak dále, tak jsem si myslela, že je potřeba posílit tady naši starost o lidi, kteří třeba v jejich silách není tak úplně, si zařídí ten život lépe. Nemyslím, že si mám máme starat o večeři, ale prostě více na ty postižené regiony jako zaměřit pozornost. Pak jsem ale, jak se to posunovalo, viděla, že to zasahuje i někam, kde se lidé vlastně nemají zle. zle. A teď mám pocit s tou Ukrajinou, s tou Ukrajinou, která je teď aktuální, že vlastně už tohle, že slyším nějakou relativizaci té situace i z úst lidí, kteří nejenom, že se nemají zle, ale mají, i k ale mají i přístup k informacím. Jestliže o dialog novináři nestojí a lidi s jinými názory dehonestují, pak to nemohou být novináři, ale propagandisté a manipulátoři. Oni jsou pak těmi, co šíří strach ve společnosti, že bychom si měli bát nějakých dezinformátorů. Ve skutečnosti sami světu nerozumějí, jak mohou chtít, abychom byli závislými na tom, co nám řeknou, když máme svůj vlastní rozum, zkušenosti a stále více informací, což je dobře Protože dezinformátorů a dezinformací se může bát jen neinformovaný člověk. Neinformovaných občanů je ve společnosti naštěstí zřejmě méně. Lidé stále více otevírají oči. Informovanost občanů je asi kámen úrazu. Proto nás chtějí vyděsit dezinformátory. Na místo strašení by ale média měla začít pracovat, jak mají. Podle etického kodexu novináře. Stačí si ho přečíst. Prostě není to, samozřejmě, nějaké. My, my víme z čísla, že stále existuje u nás podpora Ukrajiny, ať už uprchlíku u nás, nebo, uh, nebo nejsme na tom zkrátka, jak na Slovensku, které je u, u, úplně, ale, ale úplně vykoléno těmi dezinformacemi. Ale stejně už to slyšíte v taxiku, už to slyšíte u pokladny i v Praze, i v Brně, i uh, prostě. Ta relativizace, ta relativizace, jako Bůh ví, jak to bylo, Bůh ví, jak to je a Bůh ví, co se má, jako ta už prostě postupuje podle mě i dál a já nevím, co by se s tím mělo stát. Travím, ale to asi nevíde. Já, já, jsem, já jsem příznivcem toho, že mají být omezená ty dezinformační weby mají být omezeny. Což samozřejmě chápu, že je strašně citlivá věc. Vůbec to není jednoduché. Vyloženě jako... nějakým zásahem ze strany státu. Ano. Slováci jsou vykolejeni, protože si myslí, co uznají za vhodné. Nikoliv dialog, ale cenzura nás má zachránit. Paní novinářka má pocit, že ví, která média jsou dezinformační a která nikoli, co je pravda. Už dopředu umí odhadnout, kdo bude lhát, která média zrušit. Na místo společného dialogu. Vypadá to, že korporátní média ztrácejí půdu pod nohama. Začala bojovat o svou záchranu a o peníze. Lidé v boji proti a za svobodu slova sami začali rozhodovat, komu co platit, jestli si koupí noviny nebo zaplatí placené články korporátních médií na internet. Já myslím, že jako nemůžeme chtít po, po médiích, aby byla předplatební branou za každou cenu hmm. ve prospěch společnosti, když ona v ona ta média tím zanikají. Musí jako, z něčeho žít. To, to, je prostě tak, to je tak strašně složitý, že ani nevím, jestli tohle je ta cesta. Nemusí to být složité řešení. Například pokud by lidé povinně neplatili koncesionářské příspěvky, mohli by se sami rozhodovat, kterému médiu koncesionářský příspěvek pošlou. Hned bychom viděli, komu lidé věří a mohli bychom společně přemýšlet, jaké nás k tomu vedou důvody. Korporátní novináři mají ale jiné starosti. Ve stejném čase útočí na tzv. dezinformátory, používají podobné argumenty, apelují na city a snaží se nás, občany, ovlivnit, abychom se jich báli, když hovoří a uvažují jinak. Co si myslet o seriálu o dezinformátorech v různých korporátních médiích? Jde o koordinovanou akci? Kdo přichází s těmito nápady? Rozděluje naši společnost. Kdo to financuje? A proč? Neměli bychom se na místo hledačů pravdy, amatérských či profesionálních, více bát novinářů, kteří na místo pochopení a hledání souvislostí jsou ochotni veřejně pranířovat druhé lidi? Co nastane, až nebude koho pranířovat? Až všechna nepohodlná média zavřeme? Aktuálně CZ v tom zmiňovaném projektu přinese asi desítku příběhů nejrůznějších lidí, kterým více či méně zasahují dezinformace do života. Jsou tam i lidé, kterým třeba zemřel nějaký rodinný příslušník, protože uvěřili dezinformacím o covidovém očkování. Jsou tam ale i lidé, kterým se rozvrátila zevnitř rodina, protože tam zkrátka byly už konflikty tak velké, že, že se to nedokázalo udržet pohromadě. Kdo jednou pozná, jak korporátní média manipulují? Už se k ním nikdy nevrátí. Co s tím? To je asi moc složitá otázka. No, v těch rodinách jako jak myslím, jestli, jestli skutečně jo. se pokoušet spolu mluvit, anebo třeba spolu naopak o. Uh, Potenciálně kontroverzních tématech nemluvit a snažit se třeba na, naladit na nějakou koncenzuální linku v těch rodinách. Tak tam jde o to, co člověk a jak moc blízký je to vztah a co Jasný. člověk jako upřednostňuje. Naštěstí máme více informací z různých zdrojů, z domova i ze světa a lidé sami stále více odhalují, kdo říká pravdu, kdo se mílí, kdo nám záměrně zamlčuje informace nebo kdo nám dokonce záměrně lže. Je dezinformátorem. Jedno z jaké strany. Lidé mezi sebou diskutují, mají zkušenosti, sledují různé prameny. Vědí, že naslouchat druhým lidem, snažit se je pochopit, vést dialog, je základem demokracie. Dehonestovat lidi s jinými názory, dělat z nich dezinformátory a vést monolog je totalita. Letos si získala cenu Ferdinanda Peroucky, jsi velmi zkušená novinářka, tak mě zajímá, jestli tě něco ještě překvapí, třeba i na těch demonstracích. Um no, to není agresi, že mě někdo zbyl, ale stalo se mi, že mě zastupují cestu, vyhrožují, já nemám v ruce nic, že jo, jenom nahrávadlo, ale někdy je se mnou fotograf, vyhrožují, že prostě něco udělají s tím foťákem, který je jako dráždí. A je to slovní agrese, je to slovní agrese a urážky, ano, to zažívám. Hmm. Cena Ferdinanda Peroutky je novinářské ocenění, které bylo uvedeno u příležitosti z tého výročí narození českého novináře a publicisty Ferdinanda Peroutky. Cena vznikla v roce 1995 a jejím smyslem bylo zvýšit prestiž práce novinářů a publicistů. Vyznamenaní by měly mít vlastnosti, které jsou oceňovány na Ferdinandu Peroutkovi. Naprostou bezúhonost, vysokou mravní integritu a osobní zodpovědnost za společenské důsledky svého publicistického působení. Práce laureátu má mít mimořádnou úroveň a musí vycházet z demokratické orientace. Mějte se hezky.